Ahoj, ahoj, tady je CryHero.cz ve hře Minecraft, sakra, když sluchátka blbnou, no to je jedno, kouknu se, jestli natáčím a jsem zpátky, tohle to bude asi před každým videem, jelikož mě to docela pěkně štve, a jestli teďka nebudu natáčet zvuk, tak se styky zabiju, protože to je strašný, tak jo, na chvilku zdarec. Tak jo, natáčím zvuk a já se tady zrovna najím a pak se půjdeme podívat na tu vodu, voda, co se mě to stalo s Minecraftem, proč jsem najednou tak rychlej. To mám spít na sobě, jsem hladovej. A chvilku, momenty, tady nějaký vyrušení, takže chvilka strpení. Tak jo, vyrušení je pryč. Byla to babička. Takže dobrý, a jestli budu takhle plejvat s tím masem, tak mě asi brzo dojde. Takže takhle. Já jenom vím, že tam bude nějaká potvora. Tak jo. Tady to uděláme chytře krajírovským způsobem, neboli zabarikádujem to a jdem. Ale kam jdem? Já mám torčky, no tak mám ještě tohle, tak dáme torčky. Proč já nemám nikdy torčky, to je jaký zajímavý. No, ale no tak, no. A já, ježiš, já jsem si zrovna vypotřeboval. Já se bojím. Já se pořád bojím. A hele, to je to dokonce zabedněný. Ale co tam je? Truhla! A já nemám lopatu. Tak moment, co to je za blbej drop? Čekal jsem trošku něco jiného než tucet kolejí a... Ach jo. No tak vezmeme si několik set dřeva. A já tady mám dřevo. Já tady mám... Ježiši, já jsem šílenec. Já jsem šílený maniak, tyjo, to není možný. Tak, pojď sem. Pojď. Pojď k noze, pojď, já mám pro tebe překvapení, oh je. Yeah. Asi nemusím na torčku, že jo. Já se vás všech bojím. Moh to měl žít. No fuck. Tak to mě nenapadlo. Tak pojď k noze, pojď. No jo, pojď. No jo, ještě pojď blíž. Ten to skákání může být sice pro moji postavičku, jak se tomu říká? Vlna, tada. A já musím víc, abych si mohl chodit zrovna i postav. Co pak je to tady? Vypadá to jako něco velice zajímavého. Au. Haunted Mines. Počkej, to je dvojka? A co byla jednička? Tohle? Jo, počkat. Dá se to skočit nahoru, ale dobrý, dá. Tady nic není. Takže se to jmenovalo Haunted Mines? Aha, na to tam byly ty koleje. No. Dobrý drop. Konečně mám luk. Si podíváme do ostatní. Ale no tak. Co to je za ptákoviny? Zase tohle. A chleba.
Dřevěný meč, no to víš jo, kdybych si to bral, hele, čekat. Českámo, doufám, že na mě nemůžeš. Hele, iron. Ještě jeden krumpík, vezmu si třeba tohle. Kousy vezmu, ne, to na torčky, přímo na torčky, ještě tohle. Fuj, ne, ne, nejezdí, stůj. Tuj. No dobrý. Dále kašlu na důl. Na důl se podíváme někdy příště. Tohle to jsme objevili. O, oh, já jsem snědl dva na jednou. A to jsem snědl jenom jeden. Zajímavé. No tak to je jedno. No co, našli jsme první. To mě docela stačí. Tralalalalalalala. Našel jsem dungeon. Našel jsem vlnu, sakra, běž. Oh yeah. Aha. Tak to jsem zase nemusel dělat, tyjo. Tak. Co o tebe něco zatím nebude. No tak našli jsme první vlnu, což je opravdu epic úspěch. A jdeme zpátky. Kudy to šlo zpátky, tamhle tudy. Jo, do toho dolů si asi budu muset vzít tam ty vozíky. Já se asi do dolů kouknu. Počkat, podíváme se na mapu. Kudy se tam jde? Zombíci umíraj, já se směju. Hele, truhla. Jo, to je ta moje. Ale jak to všechno vezmu? Ježíš, já to dneska tak získal. No, co teď? No, tak nechám tady dřevěnou lopatku, vezmu si místo toho tohle. Co to bylo? No, to je jedno. To jsou určitě, to je lepší než šípy. To si taky vezmu. Ježiši. Zase dilema tohle z toho. To maso, to si hlavně musím vzít. A místo... To se mě ještě někdy bude hodit tohle z toho maso. Tak crafting table, ten si můžu vycraftit vždycky, anebo ne. Ale no tak. No jo, můžu vycraftit vždycky, ale tenhle z toho maso si určitě chci vzít. Víš, tohle to je rozhodování. Asi se na to vykašlu, o to maso tady stejně nechám, tak jo. Hele. No jo, tamhle ten mezi vchod, vezmeme si tamhle se ještě maso, tě to nemám. Dost taku, tak si ho můžu vzít. No, výborný. No, to si nemůžu vzít, ani na to kašlu. Tak jo, já se vrátím na základnu a asi se vám ozvu. Co tomu říkáte? Ne? Jste si tím jistí? Jo, vy nechcete koukat na to, jak tam bude, jak se tam budu pomalu plahočit, jo? No tak jo, dobře. Dobře, já vás vypnu, au! Já vás vypnu a až tam budu, tak si s váma pokecám. Jo, berete? Jestli ne, tak klidně řekněte. V pohodě, já to budu brát. Já nevím, jak se tam jde, jo? Musím si zapamatovat, že moje základna je vždycky ve středu. Tak jo. Až tam budu, tak se vám možná, sakra, možná se vám ozvu, tak zdaret. Tak jo, jsem zpátky a jelikož jsem velice šťastný, že mám konečně stromy, mám těch miliardů sušenek, kecám jenom 6, tak koukejte, jak mě vyrost divný strom. To jsem ještě teda opravdu neviděl, takový kulatej, no. No ale co s tím nadělám? Lepší kulatý strom než žádnej. Takže jsem zasadil už teda ty stromy. Mám teda hlínu.
ještě, jo. No a prostě like a boss, asi takhle to na světě chodí, prostě jsem boss. Kecám, ještě nejsem, ale udělal jsem jeden dungeon, už mám dokonce i tu postel slíbenou. A takhle to asi chodí. Jo, a ty by to teda chtěl ještě miliardu dalších semínek. Pokud by to teda šlo. Jo. Tak, teďka by to mělo všechno spadat, a až to spadne, jak tam vyroste další strom a já si poberu všechen loot a mám tady nádhernou postel. Jo. A já bych to tady asi zakončil, nevím jak vy, ale já určitě. Jestli se vám to nelíbí, tak to napište do komentářů a já nad tím budu příště uvažovat. Uvažovat. Ta jedno. Takže, asi tak. Jsem s dnešním dílem velice spokojen. Ani nevíte jak. Máme dva irony. Dokonce jsem na to dostal i expy. Dokonce tady mám i ty Battle of Enchanting. Máme hlavně ten look, což se mě taky líbí. Epic fail. A já to hodím sem. A příštím díle se podíváme asi do toho dolu. Pokud teda nebudu nějaký jiný kraviny a tak dále. Takže já se s váma už dávno doloučím a do dalšího dílu. Ahoj.